Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa zo série Spovede milionárov. Na tento rozhovor sa takisto veľmi teším vzhľadom k tomu, že človek, ktorý bude dnes rozprávať a ktorý sa podelí o jeho skúsenosti, je pre mňa úžasným príkladom toho, ako sa dá fantasticky žiť vďaka princípu peniaze robia peniaze. Je to človek, ktorého poznám niekoľko rokov a je pre mňa obrovskou inšpiráciou. Je konkrétnym príkladom toho, ako sa to dá robiť v praxi, ako sa dá užívať si život úplne s ľahkosťou, ako väčšiu časť roka precestovať po krajinách, ktoré sa mu páčia. Je to človek, ktorý má za sebou obrovskú históriu práve v tom podnikaní. Nie len v tom takomto modernom, súčasnom podnikaní, ktoré je a hovorí najmä o tom internete, ale práve v tom takom tvrdom podnikaní, ktoré sme poznali najmä z minulosti, keď mal človek firmu, zamestnancov, náklady, auta. A on vám samozrejme o tom povie oveľa viac. Je mi veľmi blízky práve tou silnou filozofiou, ktorú má vo svojom živote. A nie len to, že o nej rozpráva, ale aj ju žije. A je mi blízky práve aj kvôli tomu, že vzdeláva ľudí k finančnej slobode a k finančnému bohatstvu. Dámy páni, na dnešný rozhovor som si zavolal Jirka Mazura, ktorý je pre mňa obrovskou inšpiráciou. A som presvedčený o tom, že jeho odpovede budú aj pre vás motiváciou, inšpiráciou začať vo svojom živote robiť konkrétne kroky na ceste k svojej vlastnej finančnej slobode. Takže, Jirko, taká prvá otázka. Ako si vlastne začínal a skús nám povedať ten tvoj príbeh, možno z toho makača, k tomu boháčovi, pretože ja viem, že ty si vyštudoval vysokú školu a si v podstate študoval geológiu, je to tak? Ano, Andy. Takže také ahoj a děkuji za pozvání do tohoto pořadu nebo na toto vysílání. Jako jsem začínal? Začínal jsem jako 99% všech lidí, kteří jsou buď v té pozici makáče, nebo dneska jsou třeba i bohatí, čili jsem z normální rodiny, vystudoval jsem vysokou školu. Měl jsem velké štěstí, protože jsem po určitých peripetích, kdy jsem se omylem dostal na vysokou školu, která nebyla moje vysněná, dostal na vysokou školu, která se stala mým koníčkem. Tam jsem přišel tenkrát už jako mladý kluk na to, že je dobré dělat to, co tě baví. Protože když děláš to, co tě baví, tak v tom snadno vynikneš. Já jsem dělal obor geologie, mineralogie, kameny, dobývání ložisek. To je hodně taky o cestování, o přírodě. Má to spoustu souvislostí. A mě ta věda učila poznávat věci hodně do hloubky. Je to taková hodně věda systematická. Měl jsem tam mimo jiné i předmět matematická statistika a geologie, což mi v životě hodně nakoplo. A protože mi ten obor bavil, tak jsem se poměrně lehkým způsobem vypracoval mezi nejlepší studenty na fakultě. A už tenkrát jsem zjistil, že je velmi dobré být nejlepší, protože máš z toho výhody. Stipendium, individuální studijní plán, pomocná vědecká síla na katedře. Uděláš ten život podle svého, ne podle toho, jak ti ho chtějí udělat druzí. Na to jsem přišel už tenkrát, ale to bylo před revolucí a poté by se ke škole nezbývalo, než nastoupit do práce, protože tenkrát jsme všichni byli ti makači, a museli jsme mít razítko občance a museli jsme prostě pracovat pro ten systém. A o nějakých věcech, které máme dneska k dispozici, jsme tak mohli maximálně snít nebo číst v nějakých knížkách. A po revoluci tam to všechno začalo. Čili pokud mám říct, jako jsem začínal, tak já si myslím, že takové ty první záblesky toho aktivnějšího podnikatelského života byly už tenkrát. Takže ty vlastně tým, že si dokončil vysokú školu a si pomerne úspešný, aj keď o tom by sme mohli diskutovať, lebo ja viem, že ty nemáš rád to slovo, že veľmi úspešný. Míra úspechu je veľmi relatívny. To súhlasím. A tak si taká určitým spôsobom výnimka, lebo sa tak hovorí, že na to, aby človek bol úspešný, nemusí mať vysokú školu. A ty v podstate vysokú školu máš dokončenú. No, tak samozřejmě, ale tenkrát v podstatě byl ten model takový, že vystuduj střední, vystuduj vysokou, zařaď se, pracuj a teď postupuj na tom kariérním
žebříčku. A já jsem ten kariérní žebříček opustil v roce 1990, hned po revoluci, a šel jsem na své. A šel jsem dělat to, co mě bavilo. A to byly tenkrát výškové práce, protože já jsem byl horolezec, byl druh trochu. A sundávali jsme pěticípé hvězdy ze šachetních věží a ta jedna věž měřila 120 metrů a hvězda vážila kolem 80 tun. A my jsme ve dvojko s kamarádem sundávali tu věž poměrně komplikovaným způsobem, že jsme zašli do dílny, tam jsme někoho podplatili, flaška nějakého dobrého pití, ti nám udělali jeřáb, my jsme ho vynesli na střechu, teď ten kolega slanil k té hvězdě, kousek ji upálil, já jsem tím jeřábem měl vytahovat nahoru, jenže když ji upálil, tak ta hvězda udělala takhle, se to ohlo, a teď se to tam houpalo 120 metrů na tou zemí. Tam chodili lidi do kantýny, makači tam chodili do kantýny. My podnikatelé nahoře jsme se sundávali pěticí po hvězdu. V podstatě vtedy si byl těž makačom. Ano, ale za lepší peníze, protože my jsme za jedno sundávání hvězdy měli tenkrát 25 tisíc korun a to jsme viděli za jeden jediný víkend a těch hvězd jsme následně sundali 6. A ještě vedle nás stáli ti banči zachranáři, to byli vesměs takový ti členové strany a ti říkali, hoši, hoši, víte, tam na podzim budete ty hvězdy věšit zpátky. A my jsme říkali, no to my už věšit zpátky nebudeme, to už budeme někde na Floridě. Ale v té době jsme se nekategorizovali do žádné kategorie, jestli jsme makáči nebo boháči, jenom jsme tenkrát už začali tušit, že lze žít jiným způsobem, že můžu dělat něco jakoby po svém. Ona celá ta doba těch našich začátků byla úžasná, dynamická v tom, že se člověk prostě rozhodl, tak to šel, udělal to, tenkrát ty bariéry nebo ty překážky byly menší, než jsou dneska. Ten trh se otevíral a je třeba si uvědomit, že my jsme se vrhli do podnikání a nikdo z nás neměl žádnou teoretickou ani praktickou podpravu. Tady neexistoval kapitalismus, tady všechno bylo zlikvidované, nikdo nerozuměl účetnictví, marketingu, logistice. Všechno, co jsme dělali, jsme si v podstatě museli vymyslet. A ono to začalo v podstatě tím, že jsme prostě začali vymýšlet. A řekli jsme si, nechceme tam sedět někde v té kanceláři a posílat ty dělníky do dolů vládnout a chceme prostě my jít a dělat na svém. A tenkrát ta motivace, si myslím, že nebyly pouze peníze. My jsme tušili v té době, že si těch peněz vyděláme asi o něco více, ale milion to byla taková poměrně abstraktní suma. Ale co jsme věděli, že můžu vstávat do práce ráno, kdy chci, že nemám žádného šéfa, že jaké si to udělám, tak to mám a začali jsme pro sebe objevovat naprosto ohromný svět. Jako když jsem začal podnikat, tak jsem vůbec netušil, co z toho vzejde. Jenom jsem věděl, že je to všechno jinak, než to bylo můj dosávadní život. A ta změna v podstatě byla úžasná. Čiže ty jsi vlastně začal podnikat poměrně skoro, hej? Dá se říct, že hned, když to šlo. A o privatizaci jsi vtedy nerozmýšlel? Ne, protože já jsem věřil tomu, že podnikání a vytváření peněz je mentální proces, že to, co si já vymyslím, to budu mít. A mě to když ovlivnila hned z kraje mého podnikání jedna úžasná kniha, kterou ty určitě poznáš, Napoleon Hill, Myšlení bohatství. Poznám, jo? Takže. Ale nečítal jsem. Zatímco nás ve škole učili, že peníze se vyrábějí tím, že chodíme do práce, tak Napoleon Hill psal, že peníze se vytvářejí procesem myšlení. Že všechno, co vymyslíš, může fungovat. A mě ten proces strašně zaujal a jsem začal vymýšlet. Tenkrát jsem nevěděl, že se tomu říká marketing. Prostě jsem přemýšlel, že někde jsou asi zákazníci a co my bychom pro ně mohli udělat, co bychom jim mohli dodat, co bychom pro ně mohli vyrobit. A potom na druhé straně jsem řešil teprve to, jak to udělám, když ti zákazníci o to měli zájem. Čili já jsem nejdřív hledal ty zákazníky a ty jejich peníze. A teprve potom následně jsem přemýšlel, jak jim to udělám, jak jim to dodám. Já jsem se nezatěžoval tím, že nejsem odborníkem na různé věci, které jsem dělal, protože my jsme dělali stavařinu a poměrně odborné věci jsme dělali. A nic z toho já jsem ani neuměl, já jsem prostě se zabýval výhradně tím procesem zákazník, peníze a jak to udělat, aby jsme to tomu zákazníkovi dostali, aby byl spokojen, aby jsme ty peníze z něho dostali ještě jednou. Už tenkrát jsem znal takové ty termíny jako opakovaný prodej a tak dále, a tak dále. Čili my jsme na nějaké ty privatizace neměli čas. To jsme si až o pár let později uvědomili, že jsme možná něco prošvihli, protože jiní takzvaně privatizovali a také přišli k majetku. Potom byla ještě jiná skupina lidí, kteří zůstali mezi těmi makači
a ti inkasovali provize z toho, co dali těm privatizátorům. Co je problém, a já jsem si už tenkrát uvědomoval, a dneska to vím zcela jistě, že ti, kteří inkasovali ty provize, tak ti už jsou bez peněz. Ti, kteří privatizovali, tak ti už jsou bez těch majetků. A ti, kteří se tenkrát učili podnikat tou hlavou, tak ti podnikají dodnes. Je to aj moje zkušenost, protože teď byla revoluce. Děkuji vám za pozornost, s jakou jste sledovali kousek záznamu z tohoto rozhovoru. Celý rozhovor Andyho Vincna s mou maličkostí v rámci jeho edice Zpovědi milionářů najdete již teď na vysílací stránce k naší Digiparty. Jak se k ní dostanete? Jednoduše, v textu k tomuto příspěvku nad videem máte odkaz na Digiparty. Zaregistrujte se a získáte přístup nejen k tomuto rozhovoru, který trvá hodinu a půl, ale je zde i anketa o cihličky investičního zlata a podívejte se na průběh, o čem tato Digiparty bude. Na Digiparty se uvidíme i s dalšími mými přáteli, s Tomášem Břeškem a Ivanou Cigánkovou. A společně s Andym to prostě rozbalíme. Popovídáme si o tom, jak z myšlenky udělat hodnotu, peníze a následně cash flow, a povíme si, proč je třeba ovládat tuto strategickou dovednost v podnikání, ale i v běžném životě. Děkuji vám za pozornost, pojďte do akce, věřím, že se uvidíme ve čtvrtek večer. Tady Jirka Mazur, Praha.